Čili vy to tam odnesete, postavíte to, já upravím ty. Dáte povel, my vemem a ty domluvíš, dáš povel, aby to viděl i Jirka Miků, aby pustil ten dvěk. Ten věnec, dejte doleva trošičku, jo? Ať tam uděláte místo pro ty vybráčníky, jo? Doleva, oni budou přes nás? Jak přes vás? Ten věnec. No vy jdete první. No jasně, já myslím, že ho prosvědka. Takže já myslím, že ho položí o nás. Dámy a pánové, vážení občané, vítáme vás u slavnostního kladení věnců u pomníku padlých tady v Sázavě. Ke stoletému výročí vzniku Československa jsme si připravili takový návrat 100 let zpátky, takový trošku divadelní program pro vaši radost a pro naši vzpomínku. Dovoluji si pozvat pana starostu, aby pronesl projekt. Vážení spoluobčané, v těchto dnech uplynulo 100 let od chvíle, kdy naši předci využili sílu, kterou jim i přes tisíce kilometrů propůjčili československé legie na ruské, italské i francouzské frontě a proměnili tak ve skutečnost to, o čem snili generace našich lidí, oč usilovali naši politici jako Kramář či Rašín doma a Masaryk s Benešem v zahraničí. Vzniklý stát Republika Československá měl být domovem nejen Čechů a Slováků, ale i zdejších Němců, Poláků, Maďarů, Rusínů, všech vyznání.
Už po 10 letech své existence byl počítán mezi první desítku průmyslových zemí světa a směřoval k tomu, aby se stal ve středu Evropy druhým Švýcarskem.